To je krásný den. Dneska zvenku, protože je teplej, celé sice mám na sobě dvě bundy, ale dobrý. Mám teď chvilku zase před terapií, ale chtěla jsem natočit takový krátký video na téma vlastně, mám krásnou čepičku, že? A má tam srdíčka. Na téma pocit nejsem dost dobrá a nezasloužím si lásku. Je to častý pocit, který se ukazoval i u mě, a ukazuje se i u klientů v terapiích, kdy my si bráníme a máme ten pocit, že lásku si musíme zasloužit, že musíme pro to něco dělat, že musíme se nějak chovat, aby nás ti druzí měli rádi. A ten pocit, kde se zase bere, je to jednoduchý zase v dětství, kde jsme právě slyšeli tu podmínečnou lásku. Musíš se chovat tak a tak, abychom tě měli rádi. Klasika, známky, srovnávání jeden s druhým. A to dítě stále dokola nemá rozumový filtr, takže on si všechno vztahuje na sebe. Vidí sebe jako toho špatného, že si nezaslouží tu lásku rodičů, tu pozornost, protože nechová se asi tak, jak by se ti rodiče přáli. Takže klasika je potřeba jít přesně do toho dětství a zpracovat si tyhle programy, protože všechno to jsou programy. Právě v těch terapiích pomocí toho EFTčka my přeprogramováváme tyhle ty programy, které nás ovlivňují, protože tyhle programy máme v podvědomí. A podvědomí je ta část, která nás ovlivňuje, nikoli ta vědomá část. Takže pocit nejsem dost dobrá nebo dobrý a řeší to i muži. I mám muže na spolupráce a začínají být víc a víc, za což jsem ráda. Tak i ti to tam řeší, protože to, že někdo je muž, neznamená, že neměl dětství, neměl třeba rodiče, u kterých necítil to přijetí. Měl tam třeba pocit, i když třeba měl sourozence, že rodiče měli radši bráchu, ségru, než jeho, že ho upřednostňovali. Takže i muži to tam mají a vše je správně, ale je potřeba si to přiznat. Je potřeba jít do těch zranění, protože zrovna dneska jsem měla tak jednoho muže a řešili jsme to tam, že ten člověk potom si zavírá srdce skrz ty zranění a necítí. On si to nedovoluje cítit, protože nechce znova zažít, jaký to je. Já jsem cítil a bylo mi ublíženo. A pro každého to ublížení je něco jiného, ale dotkne se nás to, bolí nás to. Zároveň často si to obracíme sami proti sobě právě, že to máme třeba pocit selhání. A zase ten pocit, nebyl jsem dost dobrý takovej, jaký jsem. A tohle si neseme dál do života, neseme si to do vztahu, kde nás přesně tyhle ty programy ovlivňují. A můžeme si vědomě říkat, že to máme zpracovaný, ale stále dokola, právě i v těch terapiích, jdeme přes to tělo, který neokecáme. To tělo nám začne přesně ukazovat, co kde máme, vůči komu máme. Takže to je taková ta naše kontrolka. Takže takový krátký video. Budou další videa, dostávám se do takový provozní teploty, ale dělám to už pocitově, co jsem dělala i předtím, ale stále mě tam ještě chybí to jedno video, který chci natočit, který je i pro mě takový dost důležitý, i co se týče nějakých případných změn na mý stránce, a budu se teda těšit na příště, já jdu za chvíli na terapii a já ne, jdu dělat terapii, ale i taky já jsem měla teď o víkendu takovou terapii, kdy jsem se taky uvědomila další věci o sobě samý. Jak i já dokážu stále ještě sklouznout do ega, i když si člověk myslí, že to myslí dobře vůči někomu. Takže stále jsem na té cestě, ale co, humor mě neopouští. Ale je fajn vidět, že i když mi někdo něco řekl napřímo, tak moje ego se nezlobilo. Moje ego to přijalo, jak jsem si dělala srandu, že jsem pak i té paní říkala, já na vás nejsem naštvaná, i když jste mi to řekla takhle napřímo, prostě to přijímám jako. A to je přesně pak ten posun na té cestě. Dřív by moje ego řeklo, ty ve, co to tady říká, a já už ji nemám ráda, ale teď ne, já jsem na to byla naopak vděčná.